Opäť sa vám hlásim z výstaviska a mám to potešenie vám predstaviť druhú kandidátku na Miss Český a Slovenský Second Life a nechám ju, nech sa nám v krátkosti predstaví. Nech sa ti páči, Kleo, máš slovo. Ahoj, v Second Lifeu se jmenuji Kleopatra Rives. Sem přišla 8. září, ve skutečnosti je mi 29 let a bydlím nedaleko Brna. Určitě přihlásí se do soutěže Miss České a Slovenské Second Life. Dá dost odvahy. Proč se vlastně ty urobila? No víš, Second Life je pro mě doslova druhý život, kde si plním svoje přání. A tahle soutěž Miss je pro mě takový druh snu, který bych tady chtěla prožít. Sama si povedala, že Second Life je pro teba druhý život. Co tě tu na něm baví a fascinuje? Tak nejvíc mě tady fascinuje svoboda. To, že si tady můžu dělat, co chci, můžu se tady pohybovat, jak chci, chodit, kam chci, mohu tady poznávat nové lidi, nová krásná místa. Takže určitě ta svoboda, že si tady můžu dělat, co chci. Já tě troška poznám, ale... Určitě diváci by radi počuli, jaká vlastně si, jako by si se charakterizovala. Tak je to těžký, ale pokusím se, snažím se koukat na život s nadhledem. Jsem romantická, upřímná, trochu bohém, nejdu úplně s davem. No a když je potřeba, tak se snažím pomoct, když je třeba někdo smutný. No a jinak jsem strašně nerozhodná, někdy jsem dost naivní a hodně přecitlivělá. Já tě považuji za svou přátelku a trufám si povedať za velmi dobrou. Určitě nie som sám, koho máš za velmi dobrého kamaráta a přátela. Čo vlastně tě na těch lidech zaujalo, že právě ich si si vybrala mezi svojich nejbližších? No děkuju, naštěstí tu mám přátelé, kterých si moc vážím a za které děkuju. No a líbí se mi, že jsou to upřímní lidé, kteří, když je mi smutno, tak mě dokážou podržet, dokážou mě rozveselit. Jsou to úžasní lidi a mám je moc ráda a vlastně si to tady bez nich nedokážu už představit. Leo, ďakujem za rozhovor a želám ti v súťaži aj v živote všetko najlepšie. Ďakujem mockrát. Ahoj, měj sa hezky. Ahoj.